soy un aro, otra y pena, odpusti nám všetky naše hriechy, aby sme sa mali všetci rady. Na tom svete falošie, ľudia nie sú vrdy, svoje srdce otro daj, a každému lásku daj. Všetky o naše aké rieky pátame, je dobu, aby sme ťa zradili. Takže to jsou naše hvězdy, líbilo se vám to? Byla to jejich společná věc, kterou vytvořili něco jako We Are The World. Takže jim za to patří velký dík, tak jim ještě jednou zatleskejte. Tak, dnes jste sem přišli, jak už jsem vzpomínal, kvůli tomu, že oslavujeme Mezinárodní den Romů, jak jsem to znovu, a budu to vám opakovat znovu a znovu, 8. duben je Mezinárodní den Romů. A tento den by nevznikl bez toho, respektive dneska bychom se tady nesešli, pokud by se o to nezapříčinili dva mladí lidé. A těmi kluky, kteří za celým tímhletím stojí, jsou teďka tady vedle mě. A je to vlastně Vlado Kočko a Vladimír Čermák. Takže jim patří velký dík, zatleskejte jim. A já bych chtěl teď, kluci, abyste přivítali tohle osobu. Nemůžeš. Sandro, nahrávej. Sandro, nahrávej. Pěkně moja. Jo, na něho namíš. Já to mám připravené. Vidíš, jo? Dobré. I na jednom koncu Švýcá. Zasína,
Prijde dziewczę na mula, a ju. A na strydwa Idę dziewczyna mula, a już nie wejdę ja chodzi. Usi to do placu, usi.
jaké jsou to pravidly. Váča tu dodat, čisto na tu dobu kedo. Baby.
Ráda jsem tu.